Desáté místo v anketě o nejúspěšnějšího sportovce Táborska obsadil fotbalista Jakub Navrátil. Jakube, top desítka, je to úspěch, nebo jsi tak trošku zklamaný? Já jsem spíš překvapený, že mě nominoval někdo tenhle rok, protože loňský rok pro nás jako pro tým nebyl moc úspěšný, tak nevím, proč mě někdo nominoval, ale tak jako je to hezký. Přece jenom ty jsi kapitánem týmu, takže máš tu zodpovědnost za výsledky celého manšaftu společně s trenérem a s dalšími lidmi z realizačního týmu. Baví tě to? No, kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám. To je jednoduchý, jako fotbal jako takový mě baví a ještě snad dlouho bude. Vy jste hodně blízko k návratu nebo k postupu do vyšší soutěže, tak jak moc budete muset zabrat letos na jaře, aby se to opravdu podařilo? Hodně, protože teď jsme zatím první, ale jsme teprve v půlce a pak nás ještě eventuálně čeká baráž, takže minim 15-17 zápasů nás čeká a bude to hodně těžký. Jakou podporu fanoušku vnímáš tady v Táboře? Cítíš, že tady jsou všichni takoví sportovci, jsou nabuzení, naladění na ten sport a konkrétně na fotbal? No, konkrétně na fotbal nabuzení jsou, je to vidět i na stadionu, kde se shromažďují a dokonce i fanděj, což je pro nás jako pro fotbalisty hodně dobrý. Jak jsi užil dnešní gala večer? No, jakož nám začíná teprve, tak se doufám, že se ještě užiju. Tebe čekají trenérské zkoušky, tak můžeš o tom prozradit víc? No, ježišmarja, zítra se na to chystám, na trenérskou licenci jednu z mála a doufám, že v tom budu pokračovat, no. Jak se dá skloubit profesionální kariéra s tou trenérskou kariérou? Jsou to dvě rozdílné činnosti, anebo se navzájem doplňují? Já bych řekl, když to vidím teď z druhé strany, ne jako fotbalista, jako trenér, částečně, tak je to nebe a dudy. Máš občas chuť vašemu trenérovi v Ačku do toho kecat, když to tak řeknu, protože už taky si něco vystudoval, nějaké ty zkušenosti máš, anebo se ten názor necháváš jenom pro sebe? To mi jako hráči nepřísluší komentovat trenéra. Já s tím takový pravidlo, že trenér má v podstatě skoro vždycky pravdu a když mu něco chci říct, tak si to s ním řeknu mezi čtyřma očima a můžeme se o tom pobavit, ale abych mu do toho vyloženě kecal, to nejde. Vy jste se jako tým umístili na třetím místě v kategorii týmu, kolektivu. Tak jak tohle je velký úspěch? A hnací motor do další práce? No, je to určitě ocenění naší práce. Je vidět, že sportovní veřejnost o nás ví, jako o fotbalistech, že nejsme jenom nějaký hloupí lidi, ale že to děláme vlastně s láskou ke sportu a nejenom kvůli nevím čemu. Děkuju moc a hodně úspěchu. Děkuju. To bylo desáté místo v anketě o nejúspěšnějšího sportovce Táborska za rok 2019. Jakub Navrátil.